buď na ní hodnej, dlouho nemoderovala. Já vím, teď si to zkusí, ne? Ahoj! Nazdar! Nazdar? Snad dobrý den, kluci, ne? Dobrý den. Víš, Terko, je důležité, aby moderátoři byli... Výrazný. Jo, ne jako loni. Jak loni? Ne, tak já třeba vůbec nevím, jestli to někdo loni moderoval. Ono je důležité, aby ten moderátor byl vlastně součástí té komunity toho show businessu. Aha. Teresko, ahoj. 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 Dobrý. Evička. Muršova. Ten moderátor by měl být něco jako hostitel. Ano, on by měl být mezi těmi celebritami jako doma. Terko, už jsem naladěný. Promiň. Ahoj. Ahoj. Český Slavík 2022 v sobotu 12. listopadu na Nově.